It's absolutely clear, what I'm dreaming, absolutely clear, what I'm waiting. Ahoj, jmenuji se Pavel Stráňa-Stranský a chtěl bych vás pozvat do Nýrska na rockový koncert skupiny Gatecrasher, což je skupina, která vystupovala před takovýma veličinama, jako je Ozzy Osbourne, Aerosmith, Lord a Deep Purple. Spolu s nimi vystoupí plzeňská Ishua, kde je vokalistkou Jitka Gulis-Molusová, finalistka X Factoru roku 2014. A jako poslední si s nimi zahrají klatovští Lordi. Akce se uskuteční 18.4. v Kulturním domě v Nýrsku.